Setkání je to velice příjemné, protože já miluji ten její nadhled, se kterým ona píše o věcech různých ve strašně široké škále, až od těch pro někoho nejsmutnějších, po ty nejveselější, ale vždycky to má prostě takový nadhled a vždycky je tam fakt takové jako jemné pinknutí toho humoru a to mě na tom strašně baví.